Rekonstrukce chodníků a silnice omezí provoz na ulicích Nádražní a Těšínské. K úplné uzavírce cesty během oprav nedojde. Nový ohřívač větru pro vysokou pec byl spuštěn. Má lepší energetické i ekologické parametry než ty stávající. Pod záštitou společnosti Trisia se v Třinci rozjíždí originální projekt muzikálu Na ledě. Dobrý den, je tady další vydání Třineckého magazínu. Město začalo rekonstruovat chodníky na ulici Nádražní a Těšínská. V příštím týdnu se do oprav těchto ulic zapojí také Moravskoslezský kraj. Ten se zaměří na opěrné zdi a silnici. Postupně se bude rekonstruovat úsek od kruhového objezdu u Myší díry až po most přes řeku Olši u Českého Těšína. Proto se zástupci města a kraje tento týden sešli na jedné ze schůzek, na které domlouvají poslední detaily rekonstrukcí tak, aby opravy řidiče omezili co nejméně. Jedná se o kompletní rekonstrukci silnice, to znamená, jde se do větších hloubek, aby ta zátěž pak odpovídala té zátěži těm kamionům a celé dopravě. No a to je náš úkol. A samozřejmě na to navazuje investice města, obrubníky, chodníky, to znamená, tam je nějaká koordinace, aby ten soulad a ten výsledek byl skvělý. Tato investice z hlediska kraje je asi ve výši 80 milionů a předpokládané dokončení je během příštího roku. Mnoho let jsme připravovali vlastně tuto rekonstrukci, protože největší problém na začátku byla majetkoprávní příprava, protože jednalo se o vlastnictví pozemku ze strany Lesů České republiky, ze strany správy silnic Moravskoslezského kraje. Takže to bylo asi to nejsložitější, no a samozřejmě jako vždy pak je problém na to zajistit finanční prostředky. O to se postaral vlastník komunikace, to znamená Moravskoslezský kraj, který vlastně hradí část těch finančních prostředků z prostředků Evropské unie. První etapa rekonstrukce ze strany města již začala v pondělí 9. října a měla by být hotová do 30. října. Chodník od benzínové pumpy Rasam po nádražní branu Třinecké železárny. To už teďka vidíte, že vlastně ta investiční akce probíhá, komunikace je zúžená a je tam prostor pro chodce mimo teda ten chodník, který už se rekonstruuje. Druhá část oprav pak bude od 30. října do 15. listopadu a poslední etapa by měla být od 15. listopadu do 30. listopadu. Tyto termíny budou záviset na klimatických podmínkách a pokud to počasí nedovolí, k dokončení dojde až na jaře příštího roku. Co se týče teda stavby Moravskoslezského kraje, první úsek by měl být zhruba od mostu přes Olši, když to bude od Českého Těšína. Po zastávku Konská Velké doly, ta etapa by měla trvat od 16.10. do 30.11. Pak by ještě v letošním roce měla proběhnout druhý úsek rekonstrukce komunikace a to je od té zastávky Velké doly až po vlastně mimo rovně křížení na Balinách. To je ten osvětlený most. Tím by se mělo letos končit a ten další úsek, to samozřejmě povoleno ještě není, to budeme povolovat z kraje příštího roku. Dokončení výstavby přeložky silnice 1/11 je to jedna z největších investičních akcí následujícího roku na území města. Ta částka, když bychom sečetli finanční prostředky potřebné na rekonstrukci k tomu chodník a pokud se nám ještě podaří získat dotaci na cyklostezku, tak ta částka přesáhne více než 100 milionů korun a na jaře příštího roku do léta by vlastně mělo být vše hotovo a zase ten vjezd do Třince bude důstojnější. I přes tuto náročnou rekonstrukci silnice s obou jejich stran se řidiči nemusí obávat úplné uzavírky. Dojde pouze k zúžení provozu anebo jednosměrnému provozu řízeného inteligentními semafory, které se dokáží přizpůsobit hustotě dopravy. Minulý týden spustili u Vysoké pece číslo 6 v třineckých železárnách ohřívač větru nové technologie ruské firmy Kalugin. Stalo se tak po roce a půl od zahájení jeho stavby. Nový ohřívač se nachází v těsné blízkosti vysoké pece a slouží k předehřívání vzduchu, který se pak vhání do vysoké pece a napomáhá procesu výroby surového železa. Symbolického spuštění nového ohřívače větru se ujala zástupkyně ruské firmy Marina Kalugina. Bylo velmi příjemné pracovat s českými partnery. Děkujeme za příležitost použít naše znalosti k výstavbě ohřívače a věříme, že bude sloužit dlouho a bude pro třinecké železárny velkým přínosem.
Tryněckým železárním. Spasibo velké. Ta technologie je odlišná v mnoha parametrech, protože to je systém ohřevu vzduchu bez spalovací šachty. To znamená, hořák je umístěn v kupoli toho vlastního zařízení a ten proces ohřevu té teplosměrné vyzdívky probíhá přímo bez jakési dalšího zařízení a další spalovací šachty. V tom je unikátní a jediný, vzhledem k tomu, že to je už asi 217., který byl uveden do provozu na světě, hovoří zcela jasně za všechno. V Evropské unii jde ale o vůbec první takový ohřívač. Rozhodně je to velký krok, protože jsme byli nuceni splnit všechny euronormy. A to není až tak jednoduché, protože jsou mnohem přísnější než ruské normy, ale zase na druhé straně firma tím, že staví například v Japonsku, umí si s tím poradit a je schopna všechny tyhle technické požadavky splnit. Skončili jsme malinko dříve, což není samozřejmě nikdy na škodu, protože máme teď dosti času na to, abychom si všechno otestovali, zaškolili obsluhu a tak dále. Gro firem bylo tady Střince, i část dodávek byla odsaď. Tím, že jsou to lidé blízko, mají k té fabrice vztah, mnohem líp se s nima dělá, než s těmi, kteří jsou někde od někud, kteří přijedou a jsou někdy jenom takový odevzdat to a utéct pryč. Takže jsem strašně rád, že se nám to povedlo udělat s mnoha částmi Střince. Tři ohřívače už měli nějakou dobu za sebou, takže jsme stáli před rozhodnutím, co dál, čtvrtý ohřívač a následně musíme rekonstruovat další. Rozhodnutí, zda půjdeme do typu, který tady v Třinci už slouží x let, nebo půjdeme do novinky. Jsem 100% přesvědčen, že bylo správné, protože za prvé to je nejmodernější konstrukce, která v Evropě není. Je to levnější, protože tam je méně hmoty a je to ekologičtější. Začíná zkušební provoz, takže teď to budeme testovat. Nicméně není to novinka ve světě. V Ruské republice, v Turecku je hodně ohřívačů, tam jsme se byli podívat na to a tam nás přesvědčili, že to, co píšou v papírech, že opravdu tam ty ohřívače splňují. Výrobní ředitel také poděkoval za spolupráci ruskému partnerovi, ale i dalším místním firmám, kteří se na stavbě ohřívače podíleli. Metalurgové se cítí jak doma všude a táhnou za jeden provaz. A chtěl bych tady pozdvihnout i práci našich dalších firem, protože se nám podařilo na druhou stranu ruskou stranu přesvědčit, že hodně věcí, které měly se dovést z Ruska, nakonec byly z České republiky, ale i z Třinecka, tak jsme my přesvědčili, že to taktéž umíme vyrobit i proti garancím, které nám nechali. Takže já myslím, že spolupráce všech, já nevím, 15 firm, které tady se podíleli, byla na jedničku. V následujícím období se železárny chystají k modernizaci dalšího ohřívače větru u Vysoké Pece. Je možné, že opět zvolí technologii ruské firmy. Jedinečný projekt nejen pro třinecké diváky připravuje společnost Trysia. Celosvětově známá Sněhurka ožije na ledě ve Werk Aréně. My jsme ještě v září natáčeli casting, na kterém se vybírali třinečtí krasobruslaři pro tento muzikál. Před samotným začátkem castingu byl všem přítomným představený muzikál na ledě. Libreto napsal Libor Vaculík a hudbu Vašo Patejdl. Původně to byl balet ve Slovenském národním divadle a jmenoval se Sněhulienka a sedm prietěkárov. Kostýmy pro třinecký projekt bude dělat Ludmila Várošová a scénografem se stal Palo Andraško. Nikdy se tady žádný muzikál na ledě nepřipravoval, ale máme teď perfektní zázemí, dvě krásné arény. A možná, že se to neví, ale máme tady v Třinci a okolí i skvělé krasobruslaře. Takže slovo dalo slovo a projekt byl na světě. Pohádka se bude hrát v České republice, na Slovensku, ale také v Polsku. V každé zemi se bude mluvit jejich rodným jazykem. Režisérem Sněhurky bude zkušený Jaro Moravčík, kterého místní diváci mohou znát z Těšínského divadla, a to z muzikálu Bátorička a František z Assisi. To je člověk, který když přijde do prostoru, tak s ním přichází skvělá energie. A taky je to režisér, který dokáže naraz pracovat s větším počtem účinkujících a má velké zkušenosti i s mezinárodními projekty a náš projekt je takový mezinárodní. Je to pre mňa výzva, skôr teda hovorím, že zatiaľ je tá práca taká, akože vymyslieť to za tým stolom, že čo asi ako, ale túto prácu ja až tak rád nemám, ale ja mám tú prácu radšej takto priamo na teréne, už teraz by som radšej medzi nich vybehol a ukázal im niečo, spravil, že dneska skúsme takto a takto, tak zatiaľ sa oťukávam, som prvýkrát. Možno, že tajne si budem teraz obúvať každý deň korčule a budem sa niekde učiť korčulovať, aby som prišiel a poviem takto. Muzikál Sněhurka na ledě by se neměl zařadit mezi klasické lední revíjí. Na jeho přípravě se podílí řada zkušených profesionálů. Chtěli jsme, aby náš projekt byl v něčem jiný, takový nový, moderní.
tak chceme živou hudbu a živý zpěv. Takže bude to takové krásné spojení krasobruslení a hudby, protože tyto dvě věci určitě spolu jdou pěkně dohromady. Zvláštností ještě je, že jsme dokázali přemluvit slovenské bratry Kušíkovi, kteří spolupracovali x let s Holiday on Ice, takže věříme, že budeme mít krásný mapping a úplně úžasné světla. Malo by to být aj velmi pěkně vizuálně spravené. Hudbu nám robí Vašo Patejdl, je to známý hitmaker, ktorý urobil veľa krásnej muziky. Ja som s ním robil niekoľko muzikálov a verím tomu, že tí diváci, keď budú odchádzať z toho predstavenia, že si tie pesničky budú spievať a že im to bude stále juchu, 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 ja zjedol som dnes muchu, že im to bude v podstate stále behať v tom mužku. Sněhurka a sedm trpaslíků je pohádka, kterou zná snad každé malé dítě, nejen u nás. Klasický příběh však od tohoto muzikálu nečekejte. Pustili jsme si fantaziu a je trošku na úzdu v rámci premeny té Ježibaby a samotných trpaslíkov, ktorí možno, že prídu na nejakých naozaj takých autičkách, ktoré ich charakterizujú, že to bude nejaké autičko, z ktorého vystúpia. To autičko je také ukýchané, jedno je také múdre autičko a z toho vystúpi ten profa, jedno je také akože že a maličké autičko, z ktorého vystúpi ten šmudla a bude, tie autička budú ako keby také ich uniformy. A potom je samotná tá premena tej kráľovnej na tú Ježibabu, vymyslel som si taký stroj času, kde ona bude v podstate sa meniť na takú tú starú strigu, kde bude vyrábať ten letkvár, alebo ako by som to povedal, ten jed hrozný, ktorý strekne do toho jablčka. Na muzikálu bude spolupracovať zhruba 50 krasobruslařů od tých nejmenších broučků až po hlavní postavy. Máme tam rôzne postavičky a rôznych charakterov, hej, takže samozrejme, že tí hlavní sú, musí byť krásna Snehúrka, musí byť krásny princ a tí siedmi trpaslíci, ktorý každý je nejaký, hej, ako som hovoril, jeden je ten múdry, jeden je ten bojazlivý, jeden je ten ukýchaný, jeden je ten uspatý stále, spachtoš a tak ďalej. Takže aj podľa tých charakterových vlastnosti samotných tých korčuliarov. Dobre, že není všetko len o tej technike, lebo nepochybujem o tom, že oni zvládnu piruety, skoky. Máme tu korčuliara, ktorý korčuluje na dvojmetrových korčuliach, ako som si teraz všimol. Ale aj podľa toho, samozrejme, že aby im to bolo vlastné aj povahovo, hej? Tím, že bude Sněhurka připravovaná trojjazyčně, budou také krasobruslaři ze všech tří států. Značný podíl vystupujících bude mít především třinecký krasobruslařský oddíl. Zastoupení budou mít děti i dospělí. Pro mě to je strašná velká výzva, protože takovou nabídku, jak se říká, dostane člověk jednou za život, tak jsem to ani neváhal a přijal jsem tu nabídku. Hlavními hvězdami muzikálu budou Tomáš Werner, který stvární prince, a třinecká odchovankyně Ivana Busková bude hrát Sněhurku. Jsme právě s paní Haverovou seděli na jednání, potom i s paní choreografkou Mirkou Hajkovou. Tam jsme vybírali role, tam bylo jasné, že jediná možnost je, aby Sněhurku jezdila naše Ivana Busková jako Za svobody Hudecová. V takovém muzikálu jsem ještě nikdy nehrála, nějaká ta příležitost byla, ale bohužel tím, že jsem závodila, tak jsem to nedokázala skloubit, takže pro mě tohle je velká výzva. Začínala jsem vlastně tady v Třinci, vždycky jsem tady trénovala, vždycky jsem reprezentovala vlastně Třinec a třinecký klub, což jsem strašně ráda, protože tady jsou vynikající trenéři a dovedli mě k obrovským úspěchům. Trojnásobná mistryně republiky, zúčastnila jsem se mistrovství světa juniorů, mistrovství světa, mistrovství Evropy, takže si myslím, že to jsou nemalé zásluhy hlavně trenéru. Než se vše stihne připravit a naskoušet, uplyne téměř 12 měsíců. Premiéra muzikálu Sněhurka na ledě bude v Třinecké Vrk aréně 5. října příštího roku. V minulém magazínu jsme přinesli reportáž z dializačního střediska v Třinci, které na Podlesí funguje už 25 let a pomohlo tisícům pacientů z Třinecka. U příležitosti půlkulatého výročí uspořádali nefrologové také svou odbornou konferenci v nedaleké Vendrini. Lékaři, kteří se zabývají léčbou ledvin, sdružení v České nefrologické společnosti, se poprvé sešli na pracovním dnu v našem regionu, ve Vendrini v hotelu Vitality. Zazní celkem 6 přednášek, témata se týkají dispenzarizace, to znamená sledování nefrologických pacientů. První přednáška byla o 25 letech naší dialýzy a to byla taková slavnostní přednáška. A pak bude přednáška odborná, která se týká právě sledování v nefrologické ambulanci a přípravě pacientů k náhradě funkce ledvin. Jak je teda vztah funkce ledvin a zahájení dialýzy?
kdy vlastně rozhodujeme o dialýze. Dále to bude přednáška o biopsii ledviny, kdy pacienta poslat na biopsii do fakultní nemocnice Olomouc. Přijel pan docent Krejčí, který nám ty biopsie pro naše pacienty provádí. Je to vlastně jedna z diagnostických metod, která se u některých pacientů s renálním onemocněním používá, tedy ke stanovení základní diagnózy, od které se potom odvíjí další léčebný postup. Ne u všech pacientů je indikována, má svoje kontraindikace, protože je to invazivní zákrok, nicméně některá diagnóza bez biopsie prostě nejde stanovit nebo nejde přesně nastavit další terapeutický postup. My ty zákroky, protože já jsem z fakultní nemocnice v Olomouci, děláme rutinně, pravidelně pro náš region a děláme ve spolupráci s panem primářem Kantorem i pro část jejich pacientů. Tak, jak nás případně požádají, pokud zde v spádu není možnost tento zákrok zrealizovat. Je to, jak my říkáme, invazivní zákrok, takže je to samozřejmě poměrně silná jehla, která se přes stěnu břišní musí dostat až k ledvině, takže rizika tam jsou hlavně krvácivé komplikace, které nejdou nějakým způsobem dopředu ovlivnit to riziko. Ledviny jsou velmi prokrvený orgán, takže to krvácení je skutečně tou nejčastější komplikací, ale pokud to děláme ten výkon tak, jak se má, tak a jsme na to připraveni, tak většinou pro pacienta to nepředstavuje nějaké riziko. Většinou si pacienti nestěžují na bolest, ale spíš na ten režim po té biopsii, kdy musí mít klid na lůžku, dejme tomu 24 hodin, a to je obtěžuje více než ten samotný zákrok, co jsme mu provedli. Jedna z přednášek se týkala transplantací ledvin v ostravské fakultní nemocnici. Stejně jako třinecká dialýza, i ostravské transplantační centrum letos oslavilo výročí 25 let, kdy provádíme transplantace, a protože ta problematika transplantací ledvin je velmi rozsáhlá, tak jsem vybral tři takové menší témata. Něco o dárcích, jaké ledviny vlastně pacientům dneska dáváme, problematiku akutního poškození funkce této transplantované ledviny, s čím se můžou setkávat lékaři napříč republikou i v malých nemocnicích, takže aby měli nějakou představu, co s takovým pacientem dělat. A poslední část se bude týkat dlouhodobých komplikací u pacientů po transplantaci ledviny. Každý rok máme zhruba kolem 40 transplantací, takže za těch 25 let jsme provedli téměř 1000 transplantací ledvin. Spolupráce je určitě výborná. Důležité pro nás je, aby pacienti, potenciální příjemci ledvin byli odesláni vůbec k nám na vyšetření, takže to je taková hlavní úkol dializačních center, včetně třineckého, ptát se pacientů na to, jestli o to mají zájem, nabízet jim to, posoudit v té první linii, jestli jsou toho schopni, a tyto pacienty potom odešlou k nám do ambulancí, kde my uděláme jakési definitivní stanovisko, jestli jsou schopni té transplantace, a případně doporučíme nějaké došetření. V loňském roce bylo v České republice dializováno okolo 6 000 pacientů a zhruba 500 byla transplantována nová ledvina. Dializační střediska v Třinci a Českém Těšíně patří k 21 centrum společnosti B. Braun & Vitum, která se v Česku stará o 1/5 pacientů. Dům dětí a mládeže v Třinci chystá na podzimní prázdniny 26. a 27. října zábavu pro malé i větší děti. Nabídne třeba výtvarné dílny, nízké lanové překážky nebo hry a soutěže. Volná místa jsou ještě v divadelním kroužku, kde se děti schází ve středu odpoledne. Pokud chcete vědět více, zajděte do Domu dětí a mládeže nebo navštivte jeho webové stránky na www.ddmtrinec.cz. Štývarův dětský sbor a ženský komorní sbor Kamerata přijmou do svých řad nové zpěváky. Zájemce čekají nová přátelství, koncerty, zájezdy na festivaly doma i v zahraničí a hlavně radost z kolektivního zpívání. Informovat a přihlásit se můžete v Domě dětí a mládeže v Třinci anebo na e-mailové adrese soubory@ddmtrinec.cz. To je ze společenské části magazínu vše a nyní je na řadě sport s kolegou Marcelem. Mějte se hezky a brzy opět na viděnou.